zásoby suky, které se nám připravují na základně, jsou v průběžném pořadí kategorie žen. Souběžně s Dolní Libinou na tom první lističku, jak jsem říkal. Dolní Libina nám dala čas 18.20, takže to bude určitě cíl tohoto týmu, který se nám připravuje na základně. Nejlepší dosažený čas by tomu odpovídal, bylo to Bílovicí na Olomoucké ročník, znamená druhé místo, byl to čas 17.43. Stačil by i jejich druhý nejlepší čas, který znamená druhé místo v Trhanovicích, byl to čas 17.70. Rovných a v Bílovicích na Velké ceně Prostějovska třetí místo 17.72. Olešnice, Olomoucká roční, čtvrté místo 17.93. A v rámci Velké ceny Prostějovska druhé místečko z Vrchoslavic za 17.90.